Druhá světová válka změnila životy milionů lidí na celé planetě, tehdejší Československo nevyjímaje. Každé město, každá vesnice prožívala válečné období jinak. Bohužel ale mnoho tehdejších událostí a lidských osudů už upadlo v zapomnění. To byl i případ Semil, malého podhorského města na severu Čech. Ve zdejším muzeu se ale rozhodli bílá místa zaplnit. V průběhu více jak dvouletého pátrání se na světlo dostalo mnoho zajímavých archivních dokumentů a podařilo se nalézt ještě i přímé pamětníky. Díky tomu se před námi může dnes odvinout překvapivě plastický obraz tehdejšího dění. Druhá světová válka probíhala v Semilech na válečné poměry celkem poklidně. I Semily měly své odbojáře, které Němci pronásledovali. Navíc postupně docházelo k omezování provozu místních textilních továren, které začaly sloužit jako německé armádní sklady. Bylo to všechno jiný, bylo to jako smutný, ale přesto my jako kluci jsme si hráli a prostě vyváděli. Všechno bylo jiný, bylo zatemnění, nesvítilo se nikde. A kdo měl nějaké světlo puštěné, tak dostal pokutu. To chodili policajti a dávali na to veliký pozor. Psal se rok 1944 a bylo čím dál jasnější, že Němci válku prohrávají. Spojenci bombardovali jejich průmyslová města a ničili vojenskou výrobu. Proto padlo rozhodnutí přesunout výrobu do menších továren, mimo jiné i v protektorátu Čechy a Morava. A právě Semily se staly jedním z důležitých strategických míst, která měla nahradit ohrožené německé provozy. No a oni potom, aby se, jak se říká, utajili s leteckou, teda se zbrojní výrobou, tak začali do krajů republiky dávat prostě tyhle ty firmy. Citwerk, ten zabral vlastně celou podstatu celého objektu závodu. No a udělali tam z toho opravny leteckých motorů Junkers. V polovině roku 1944 začíná v Semilech výroba pod názvem Citwerk. Ve skutečnosti se jednalo o krycí název pro pobočný podnik jednoho z největších leteckých koncernů v Německu, firmy Junkers. V semilských továrnách, především v bývalé textilce firmy Schmidt v Řekách, se tak už v létě 1944 začaly tajně vyrábět motory pro německé válečné letouny. Továrna začala zásadním způsobem měnit do té doby celkem poklidný život ve městě. Pro semilskou válečnou výrobu bylo rozhodující získat dostatek pracovníků. Bylo sem převeleno přibližně 500 německých pracovníků, kteří fungovali jako ve vedoucích pozicích, případně jako předáci. Zároveň bylo potřeba ale mnohem větší množství Čechů jako pomocných pracovníků, a protože místní pracovní kapacity nestačily, tak bylo přikročeno povolání nuceně nasazených českých chlapců a dívek. Ti pocházeli opravdu z širokého okolí, vlastně z celých hranic tehdejšího protektorátu. Plzeňsko, jižní Čechy, Morava, všechny tyto lokality. Ubytovací prostory v místních sokolovnách a hostincích ale nestačily. A tak se začaly stavět ubytovny nové. Požadavek byl na ubytování 3700 osob. Ty tábory stavěli jednak místní řemeslníci, ale především nuceně nasazení čeští chlapci, kteří měli tu smůlu, že se dostali do Technischen Odhilfe, což byla polovojenská organizace pod vojenským řádem, něco jako pomocné pracovní prapory, a zde pod německým vojenským velením jednak budovali ty tábory, jednak pomáhali při přesunu a adaptaci těch továren na válečný průmysl a stavěli i železniční vlečku, která měla usnadnit transport zboží do továrny. To se v Semilech, to byl takový ruch, prostě z ničeho nic. Prostě se tady začaly stavět ty lágry a nahoře ty města, že jo, tady na Volešce byl takový lágr,
nad hřbitovem nahoře. Prostě strašná spousta lidí, která se sem dostala, a teď lidi je prostě brali i na bydlení, že jo, všechno bylo zrušené, hospody. Nucené nasazení se provádělo na základě nenápadného dokumentu, který se jmenoval Výměr pro přikázání. Nejčastější doba k povinnému nástupu do práce byla mrazivá, okamžitě. Podobně drsná byla i doba přikázané práce, až do konce války. Neuposlechnutí se trestalo vysokou pokutou a vězením. V 44. to právě zabral Citwerk, takže jsme se museli hlásit na pracovním úřadě, no a tím nás převalili. Takže už v prosinci se musela nastoupit do toho Citwerku. A vy jste pracovala v jakém oddělení? Tajné oddělení. V druhé polovině roku 1944 měla semilská továrna již téměř 3000 zaměstnanců, z toho přes 300 žen. Každý musel na šatech nosit speciální známky, podle kterých se poznalo, kdo je z jakého oddělení a zda je Čech nebo Němec. A to jsme jenom museli nosit připevněnou na pracovním oděvu, to znamená, že ráno jsme se ustrojili, měli jsme to a ven se to nesmělo nosit jako. Klasickým výrobním sortimentem semilské továrny byly pístové motory Jumo 211 a 213, určené jak pro bombardéry, tak pro stíhačky. Někteří pamětníci si ale vzpomínají i na delší, speciálnější sortiment. Vyráběli nebo obnovovali i vyráběli motory Jumo 004. To je pro ty dvouproudové německé Messerschmitty 262. Stíhačky Messerschmitt, osazené motory Jumo 004, byly v té době naprosto převratné a i piloti RAF je označovali za krále stíhacích letounů. Při své rychlosti takřka 1000 km za hodinu a znamenité palebné síle o velkém dostřelu mohly tyto letouny znamenat převrat v letecké válce. Zkoušeli ty motory letecký, no to byl cirkus, to nelze ani, to i tady v Semilech se nedalo, ale oni i v noci, že jo, prostě do rána, všude prostě. Ono lidi se na to zvykli, že jo, prostě nikdo nechcek ani slovo a to bylo opravdu silný. To nebyl jeden motor, puštěli třeba 4 nebo 5. Tady byla taková zeď a do toho byly takový okna, že jo, asi 4 a když jsme se tam koukali jako kluci, viděli jsme tam na takových podstavcích takový doutníky, to byly motory letecky. Ty tam zkoušeli tah těch motorů. Ten tah procházel těma otvorama, jo, a tady přes ten náhon do protisvahu. My jako kluci jsme tam házeli různé předměty, no a ono to bralo a tříštilo se to naproti. Výroba těchto motorů se v Semilech odehrávala ve zdejším tajném oddělení. Od rána do večera, ten pracovní den a soboty. A soboty, no, do 12, myslím, že to bylo. Na oběd jsme měli půl hodiny, takže jsme říkali, jdeme zhltnout oběd, protože ta cesta, to čekání fronta dalo 4 hodiny, takže takové 4 hodiny jsme, tak jsme říkali, vždycky jdeme zhltnout oběd. No. Nejzáhadnějším a jistě také nejlákavějším hypotetickým sortimentem semilské továrny Citwerke jsou pak tajné střely V1 a V2. Jejich hrůzný ničivý efekt, překvapivost úderu a také mlhavé zprávy o jejich skutečné konstrukci a účinku už za druhé světové války způsobily, že se tyto zbraně staly objektem velké fascinace. O existenci výroby těchto raket v semilské továrně byli přesvědčeni nejen někteří svědkové z okolí, ale také mnoho lidí, kteří v továrně pracovali, dokonce i ti z tajného oddělení. My jsme nevěděli, na čem děláme. Přišel, byl to Němec a
kulhal, byl raněný a říkal, že co jsme byli raněni, tak nás jako neposlali domů, ale dali je když se uzdravili, tak je dávali do továren, do výroby. A povídal, ctít tohle, říkal, a od toho jsme tomu říká Faucvaj, jakože, a myslí si, že s tím vyhraje válku a s tím levo válku nevyhraje, jako myslel Hitlera, že jo. No, nějaká, že to měla být raketa, no a že říkal, od něj jsme to věděli a že to mělo dolítnout až do Londýna. No, tenkrát, jak nám to. To bylo jediné, co jsme se tenkrát za tu dobu, za těch vlastně pomalu 5 měsíců, co jsem tam byla, tak jsem se to takhle dověděla, no my všichni. Zatímco pro tu činnost tajného oddělení Semilského, která spočívala ve výrobě pevných proudových motorů Jumo 004, tak máme dostatek důkazů, ať už písemných svědectví, nebo i případně nějakých materiálních v podobě zbytků těch motorů, tak pro tu hypotézu o výrobě V1 a V2 v Semilech jakýkoliv takovýhle důkaz chybí. Poměrně zásadní je pak pro nás i svědectví paní Síbrové, která u nás na výstavě při vernisáži přímo identifikovala tu část, na které ona pracovala. Nebyla to ale část k V2, byla to část rozvodů k prvnímu proudovému motoru Jumo 004. Z toho všeho můžeme vysoudit, že v Semilské továrně by dneska mohla viset cedule, že se tady vyráběly sice letecké motory pro Němce, ale ty strašlivé zbraně V1 a V2 se tady nevyráběly. V Semilském komplexu leteckých továren pracovali muži, ženy, chlapci i dívky. Z dostupných soupisů vyplývá, že ani něžné pohlaví nebylo uchráněno těžké práce a většina dívek pracovala jako dělnice, například u soustruhu. Němečtí nadřízení používali při motivaci k co největšímu výkonu osvědčenou metodu cukru a biče. Nuceně nasazení byli pod stálým dohledem německých předáků. Nejhorší byl ten Rudy, ten náš. To byl takový ten Rudy, to byl takový, no my jsme říkali skrček Rudy, ale to bylo hrozně. Ten jen hřval. A když někdo něco špatně a věčně nás honil, aby nikdo jak se zastavil, pomalu jsme ani, my jsme vždycky říkali, co pak nesmíme ani na záchod, nebo prostě jsme mu, jak jsme mohli, odporovali, že no ale. Součástí pozitivní motivace za dodržení 69-hodinového pracovního týdne pak bylo například vyznamenání ve formě zvláštního přídělu tvrdého alkoholu. Existovaly také zvláštní příděly potravin. Za týden mohl dobrý pracovník získat navíc celých 30 gramů salámu, 15 gramů margarínu a 150 gramů chleba. Záměrem německého vedení podniku bylo, aby byli čeští pracovníci co nejspokojenější a díky tomu odváděli co nejlepší výkon. Proto kromě nákupu gramodesek a jiných drobných radostí pro nuceně nasazené, zařizovalo i podnikovou zábavu. Nejčastěji se jednalo o promítání filmů, případně o kabarety. Mnohdy si ale lidé vystačili sami a organizovali tajné zábavy a tancovačky. Ubytování nuceně nasazených nebylo nikterak honosné. Největší dokončenou ubytovací kapacitu představoval lágr u 14 pomocníků. I když se nejednalo o lágr ve smyslu koncentračního tábora, přece jen zde jakási omezení byla. Celý tábor byl ohraničen drátem, nesměli sem žádné návštěvy a sami ubytovaní mohli chodit ven jen v nejnutnějším případě se souhlasem vedoucího tábora. Navíc zima roku 1944 byla mimořádně tuhá a některé objekty se staly brzy životu nebezpečné, protože ubytovaní z nich pro nedostatek topiva postupně vyřezali všechny zdánlivě postradatelné prvky a stropní vzpěry. Jeden z objektů se dokonce při silnějším závanu větru zřítil a byl ihned rozebrán na palivo. Na některých světnicích zbyly jen kavalce. Vše ostatní, stoličky, stoly a skříně, vše bylo spáleno.
Teď nejsou žádné zimy, ale tenkrát byly metrový ještě jak víc, půl druhého metru závěje a ty lidi v tom museli chodit od těch 14 pomocníků. No a sníh byl až do dubna, to ne, teď to je pára a v březnu už pomalu je jaro a už všechno roste. Všechno je zmíněné, jak ta příroda, tak i to, ten život a prostě. Na konci roku 1944 a na začátku roku následujícího byla válka v Semilech stále zřetelnější. 20. ledna Sověti dobili Krakov a Lodž, fronta se dostala na 220 kilometrů od Semil. O 3 dny později byla už i zde, pod Kozákovem, slyšet vzdálená střelba. Boje se přiblížily na pouhých 130 kilometrů. Už jsme tady slyšeli, jak za Krkonošema, jak postupují Rusové na Berlín, jo? Tak střelba v večer vždycky se ozývala dunění toho, no. Všichni jako se těšili, že už bude jako brzy asi konec. Bombardování Drážďan, to se to tady hejbalo. U nás normálně na zahradě jsme to poslouchali, jak to dělalo. Morálka v semilské továrně upadala, výroba vázla. Já myslím, oni už cítili, že se děje, že bude konec války, víte, tak už si tolik netroufli, protože i ten náš rovný přestával řvát, už byl takovej. A hoši říkali, a hoši nějak blednou, vypadá, cítě, že to s nima vypadá zle, to vždycky hoši říkali. 18. února se boje přiblížily na 50 kilometrů od Semil a Němci podminovali most Semily pod Moklice. Z firmy Citwerke do toho dne uteklo už celých 814 lidí. Němci sice vyhrožovali vysokými tresty za nedovolenou absenci v práci, ale nebylo jim to už nic platné. No, Citwerk poloprázdné, protože to všechno zdrhlo skutečně. A v našem oddělení, kde nás bylo asi 70 v tom sále, no tak jestli nás tam bylo 20. Přibývalo také nejrůznějších sabotáží, které ještě více podlamovaly morálku jak českých, tak německých zaměstnanců Citwerku. Nádraží bylo plný a nejezdili vlaky. To jsme se dozvěděli, že u Košťálova vykolejili vlak mezi Košťálovem a Nedvězím. Sabotáží byl nejspíše také mohutný požár, ke kterému došlo v továrně Citwerke 26. dubna 1945. Plameny pohltily sklad elektronu, což je hořčíková slitina používaná v leteckém průmyslu. Nedá se uhasit vodou. Naopak při kontaktu s ní exploduje. Nevím, jestli jste to někdy viděli, když to hoří ten elektron. To je šílený, to prostě okamžitě vzplane a je to nedá se to uhasit. Vodou už vůbec ne. A my jak jsme jeli po samém okraji, tak nás ta tlaková vlna sfoukla, doslova sfoukla. Z té silnice dolů, z toho břehu. Množily se nejen nehody a útěky z továrny, ale i akce partizánských skupin, které čím dál tím častěji oslabovaly německého nepřítele. Když přišla zpráva, že vůdce je mrtev a Berlín se vzdal Rudé armádě, oslava hroutícího se totalitního německého režimu nebrala konců. 3. května pak vypuklo v Chuchelně u Semil povstání proti Němcům, které se rychle rozšířilo do Semil, Lomnice nad Popelkou, Jilemnice a Vysokého nad Jizerou. Tak od zhora přicházel nějaký starší pán, no, křičel na celý ty, lidi, už je to tady, otevřte, vyvězte prapory. Chodil po městě, já jsem potom šel s ním. Jsem se k němu jako kluk zvědavý, jsem se k němu přidal a to. A kde byly německo-český nápisy na budovách a to, tak vždycky to odpáčil a ty německý nápisy jako strhával. Stranou revolučních událostí nezůstala ani továrna Citwerke. Jsme se dověděli, že v Chuchelně začalo povstání, no a tím pádem pro nás půl osmi Citwerk ráno 3. května pro nás skončil. Kolem 3 hodiny odpoledne se na nádvoří sešel hlouček Němců ze závodu a jejich rodinných příslušníků a pod bílou vlajkou kapitulace
si na vozících a kočárcích odváželi svůj majetek po silnici k železnému Brodu. Jedna Němka, to úplně mám v paměti, jak prostě musela nastoupit, že do nákladňáku, taky spadla kabelka. Jo, a oni museli je odzbrojili, tedy museli zbraně odevzat, jenomže jaký spadla kabelka, on vypadl takovej menší, takový revolver. No taky stáhli z toho auta, sfackovali a naložili do nějakého osobního auta, nevím kam ji odvedli, jak to bylo, no. Protože to neodevzdala, že jo. No. Povstání na Semilsku začalo bohužel ještě v době, kdy se německé jednotky v okolí nemínily jen tak vzdát. Další dny byly proto naplněny různými zvraty, navrch měli střídavě Němci a Češi, došlo i k bojům a několika úmrtím. Ve 13 hodin 8. května konečně nad továrnou zavlála československá vlajka a jeden ze zaměstnanců zahrál fanfáru na trubku. Éra německého citverke skončila. Desátého května těsně před druhou hodinou odpolední přijelo do Semil první auto Rudé armády. Náměstí bylo plné k prasknutí, vyhrávala hudba, vlály prapory. Lidé vojáky nadšeně vítali. Po celý den pak projížděli skrze Semily sovětské kolony, celkem prý asi 3000. Lidé jim mávali dlouho do noci, vyhrávala kapela, létaly rakety. Když přijeli první Rusové, jo? Tak samozřejmě poprvé jsem slyšel ruský mluvit a ty Rusové nás jako k sobě, taky jako děti nás hladili, taky pomalu, nebo jsme seděli na těch vozech. Ohromná radost. Každý byl hrozně rád, že jako jsou tady. Válka skončila. A s ní i povinné noční zatemnění. Poprvé po 6 letech svítily v těch dnech pouliční svítilny a radniční hodiny. V poválečných měsících byly stále více patrné rozpory mezi Sověty a Američany. V situaci, kdy šlo o to získat technickou převahu nad budoucím protivníkem, samozřejmě obě strany upoutal nacistický tajný válečný výzkum. Jak Američané, tak Sověti se snažili ukořistit co nejvíce znalostí odborníků a vybavení. Dochoval se i rusky psaný dokument, v němž náčelník vojenského útvaru plukovník Vočarnikov žádá již v květnu 1945 ředitelství textilní továrny Citverke o vydání dvou turbínových motorů firmy Junkers jako trofejí vlastenecké války. Podle přípisu na druhé straně k předání motorů opravdu došlo, a to nejspíše 23. května. V červnu pak přišla zpráva, že továrna Citverke připadá dle postupimské konference Sovětům jako válečná kořist. Krátce na to přijela do Semil skupina vojáků a začala demontáž strojů a jejich následné odesílání do Sovětského svazu. Po válce firma Citverke fungovala dál, byť úplně jinak. Dostala se do rukou československého státu jako národní správa s více jak 2500 zaměstnanců, většina odešla. Ten další vývoj byl o tom hledat mírový sortiment. Místo motorů leteckých se začaly vyrábět například kolečka k dětským kočárkům nebo kávostroje, kávovary. 50. léta byla doba různých změn jmen, až se to ustálilo na technometře, která se přesunula na druhý konec města. A takovým paradoxem dějin je to, že tato firma, která vlastně vznikla nuceně, přechodně jenom na dobu války, tak vlastně ze všech semilských továren, kolik jich bylo, tak se ukázala jako nejživotnější a funguje a vlastně vzkvétá pod jiným názvem i dodnes. 90. léta a nástup globalizace pak znamenali konec i pro tovární areál v Řekách, konkrétně pro zdejší výrobu textilu. Dnes se menší část objektu pronajímá a zbylé prostory jsou prázdné. Válka v českých zemích nebyla 75 let. A dnešní generace si možná ani neumí představit,
jaké to je žít v nesvobodě. Já bych jim přála, aby už nezažili to, co my, když nám bylo 17, že? Tak aby už nikdy něco podobného, protože to byla doba temná, prakticky nesvobody, kdy se nedalo volně žít, že? To už bych dneska nepřála mladým, ať si váží svobody, ať si váží svobody, ať jsou šťastně si žijou. Aby si z toho vážili, co je, protože to, co my jsme prožili za války, ten nedostatek jídla a tak dále, to nikdo neví. Prostě, aby se vzdělávali o historii místa, kde bydlej v první řadě, pak o kraji, o stát a můžou pokračovat.